Městský úřad Lovosice hlásí změny a zvýšení komfortu nejen pro občany města. Od dubna se lovosické svatby budou konat v hlavním sále Pfanšmitovy vily, kde vznikne obřadní síň. Kachlová kamna, dřevěné obložení stěn, zdobený strop a doplňky sálu budou skvělou kulisou pro fotografy. Do Pfanšmitovy vily se přestěhuje také matrika. V současné době na městském úřadě v Lovosicích probíhá stěhování odborů, týká se to stavebního úřadu, odboru sociálních věcí a zdravotnictví, živnostenského úřadu a části odboru tajemníka. Stěhování začalo přestěhováním archivu stavebního úřadu. Všechny úřady by občané měli najít teďka pohromadě, například když půjdete na sociální věci, naleznete všechny na jedné chodbě. Souvisí s tím přesunutí obřadní síně do Pfanšmitovy vily a také matriky. To proběhne v dubnu letošního roku. Je to především z důvodu toho, že městský úřad si od toho slibuje úsporu nákladů, také zefektivnění chodu a dále zlepšení orientace pro občany. Co se týká zlevnění, největší zlevnění předpokládáme u stavebního úřadu, protože ten se celý přestěhuje a my budeme moct pronajímat celou druhou budovu stavebního úřadu. Náklady v současné době na rok jsou zhruba 250 tisíc korun na údržbu energie této budovy. Zájemci se mohou hlásit na odboru majetku. V hale Lovosického městského úřadu a v celé nové budově je nyní navíc možno přihlásit se na internet. Funguje zde totiž Wi-Fi připojení zdarma. V budoucnu bude v hale Lovosického městského úřadu také automat na kávu.